Pokud jste žena, maminka, máte děti a trápí vás astma a nechcete do sebe cpát kortikoidy nebo další chemii a přitom toužíte si užívat života tak, jako by vás astma netrápilo, dávejte pozor. Já vám v následujících vteřinách prozradím, jak již během pouhého týdne můžete minimálně o 73% snížit příznaky astmatu a začít si užívat život naplno. Jmenuji se Martin Šilák a dnes bych vám chtěl ukázat malý zázrak, který mi zásadně pomohl zlepšit dýchání a hlavně jsem se díky němu zbavil nepříjemných astmatických záchvatů. Měl jsem problémy s alergiemi, problémy s průduškami, nemohl jsem chodit po schodech, nevylezl jsem ani ten nejmenší kopec, aniž bych se nezadýchal. Mé plíce, mé průdušky byly sevřené jako v kleštích. Vyzkoušel jsem to mnoho, inhaloval jsem kortikoidy, foukal bublinky do vody, spal se různými přípravky proti alergiím, jako je Zodac nebo Zyrtec, ale nic mi pořádně nepomohlo. Furt jsem se budil s pocitem, že nemohu dýchat. Byl jsem nešťastný. No naštěstí jsem zjistil, jak vyřešit svůj problém, jak si ulevit a opět se pořádně nadechnout. Chyběly mi látky, které mají protizánětlivé, antibakteriální a antiseptické účinky a jsou na čistě přírodní bázi. Nakonec jsem objevil izraelský med, který všechny tyto podmínky splňuje. Na rozdíl od klasického medu jsou v tomto případě včelám podávány pouze vybrané byliny, tudíž dochází k maximálnímu využití léčivých látek a umocnění jejich účinků. Díky tomu se mé dýchací problémy výrazně zlepšily, došlo k velké úlevě při astmatu, pobyt venku již nebyl problém, ztratila se únava, exém, přestala mě bolet hlava. To samé se může stát i vám. Potřebujete pouze udělat jediné. Klikněte teď na tlačítko pod videem a získejte můj z brusu nový e-book, díky kterému odhalíte tajemství akčních maminek s astmatem. To znamená, že v e-booku najdete všechny potřebné instrukce, jasný plán, jak během 7 dnů potlačíte své astma bez chemie. Tohle můžete aplikovat vy, vaše děti nebo kdokoliv z vašich blízkých. Najdete v něm užitečné kroky, které vám pomohou. Jestli ne, já vám vrátím vaše peníze. To je moje galázní. Pokud nebudete spokojena s e-bookem, pokud vám nepomůže, stačí mi poslat jediný e-mail a bez jakýchkoliv vytáček vám vrátím vaše peníze. A to proto, že já jsem přesvědčený, že vám to pomůže a já vám chci pomoct. Tato nabídka je časově omezená, tak neváhejte a klikněte na tlačítko a získejte tento tahák hned teď.